Jak si správně vybrat ježení v Pitlandu? Tak s tím vám dneska pomůžeme. V Pitlandu máme tři základní produkty. Hodinu ježdění, 2 hodiny ježdění, anebo volné jízdy. Pokud jste ještě na motorce nikdy neseděli, nejste si jistí, jestli vás to bude bavit, nebo dokonce jestli na to máte fyzicky, zvolte hodinovou variantu. Vyzkoušíte si jízdu v tréninkové zóně i na dráze. Pokud už jezdíte na motorce nebo na pitbajku, jezdíte každý rok hodně a baví vás to, nebo dokonce jedete zdaleka a chcete si svoji jízdu užít, využijte 2hodinovou variantu. Pověnujete se jak tréninku svých vlastních dovedností, tak si užijete jízdu na dráze a případně zlepšování svého času. Volné jízdy jsou 3 samostatné rozjížďky na trati s ostatními jezdci. Je to skvělá zábava a perfektní způsob, jak zrychlovat svůj čas. Pokud jsou volné jízdy vaše první návštěva v Pitlandu, pustíme vám před jízdou instruktážní video a prověříme vaše schopnosti v ovládání e-pita. Další informace najdete u nás na webu, anebo nám napište na info@pitland.cz.